Zdravím všechny příznivce Mikyho rozumu u videa, který bude věnovaný především posvátným pramenům a úplňku. A proč zrovna těmto dvěma tématům? No protože asi za hodinu nám zapadne slunce a nastane úplněk a já jsem na cestě k posvátnému prameni Dobrá voda u Klokot, kde chci nabrat vodu na křest nové knihy pana Otomara Dvořáka, která se jmenuje Tábor, tajemné město nad Lužnicí. A ten křest proběhne zítra od 6 hodin v táborské knihovně. No a pan Otomar Dvořák právě projevil zájem, aby ta voda, kterou se bude křtít ta jeho kniha, tak pocházela z některé z táborských studánek. Mluvili jsme konkrétně o dvou. Jednak o studánce Eleonora, která je ve stráni nad řekou Lužnicí směrem na Horky. A jednak právě o té dobré vodě u Klokot. A já jsem si vybral tu dobrou vodu, protože k ní mám větší vztah. Připadá mi ta studánka taková tajemnější, celé to místo na mě působí jako místo, který opravdu je nadaný nějakou zvláštní energií, zvláštní mocí. A na rozdíl od té studánky Eleonora právě se vztahuje k tomu prameni v dobré vodě i zajímavá legenda. Někdy ve 12. století se tam prý pasáčkům dobytka zjevila zvláštní dívka, která byla oblečená celá v bílém a měla nějaký jako zajímavý proslovy k ním, mluvila k ním o Bohu. A potom ty pasáčci to řekli dalším lidem, kteří tam přišli a ta dívka se tam objevila znovu. A když se ptali, kdo je zač, tak ona neodpověděla, ale prý se objevili andělé z nebe, kteří řekli, tato dívka se jmenuje Marie. A na místě, kde vlastně došlo k tomu zjevení, tak vytryskl pramen, který oplývá podle těch pověstí zázračnou mocí a léčivou moc. A je to legenda, jedna z mnoha takových různých legend o léčivých pramenech máme v té naší vlasti spoustu. A je to věc, která patří opravdu k tradici toho našeho starého pohanského evropského prostoru. I když se v té legendě mluví o paní Marii, tak je jasný, že tyhle ty ta víra těch lidí v posvátnou moc pramenů nepochází z křesťanství. To tady bylo už před křesťanstvím. Když si přečtete Bibli, žádný takový příběh, žádné třeba Ježíšovo ponaučení o tom, že bychom měli věřit v nějaký studánky a v nějakou kouzelnou moc pramenů, tak nic takového tam nenajdete. Ale mezi těmi starými evropskými pohany ta víra v tu moc těch čistých léčivých pramenů byla tak silná, že vlastně to křesťanství si tuto legendu jakoby přivlastnilo a dalo jí nový křesťanský háv. Takže zatímco ti pohané věřili, že každý ten pramen má nějakou bohyni, nějakou zvláštní bytost, možná vílu, která jakoby ten pramen chrání a dává mu možná i tu sílu, tak do toho křesťanského času tato legenda právě vešla v takové modifikaci, že většinou u těch pramenů máme nějakou legendu o zjevení Panny Marie nebo nějakého křesťanského světce.
No a ta Panna Marie Klokocká je v mnoha ohledech ještě zvláštní, protože když se podíváte na její vyobrazení některé, tak zjistíte, že to není taková klasická jako Panna Marie, která je zahalená pod tou plachetkou, jako třeba Panna Marie Lurdská, ale že je vyobrazena skutečně jako mladá dívka, vůbec ne jako matka, spíš mi připadá jako ta bohyně v té fázi Panny. Mladá dívka v dlouhých bílých šatech s dlouhými rozpuštěnými vlasy, které jí sahají až někam pod zadek. Tak mě toto vyobrazení právě připomíná tu pohanskou bohyni nebo nějakou tu vílu ještě víc než některé ty možná klasičtější obrázky, které se k Panně Marii váží. No já budu možná trošku zadejchanej, protože jste si všimli asi, že stoupám do kopce. Jsem vlastně na křížové cestě, která k té studánce vede. A ta křížová cesta je lemována starými krásnými lipami. A v samém závěru u toho pramene, tam je vlastně postavená nad tím pramenem kaple, která je zasvěcená té Panně Marii Klokocké. Já nevím, jestli se mi to podaří natočit, protože jak říkám, zhruba za hodinu zapadne slunce a bude tma. A ten foťák už potom asi nebude schopen přenášet ten obraz v nějaký rozumný kvalitě. Ale uvidíme. Jinak o té úctě k vodním pramenům se dočteme už třeba v Kosmově kronice české, kde pisatel této kroniky si stěžuje, že jeho současníci jsou ještě napolo pohané a uctívají kameny, posvátné stromy, vodní prameny a tak dál. Takže i to je takový doklad, že vlastně to uctívání těch vodních pramenů bylo spjatý už s tou dávnou pohanskou tradicí. No a těch různých zajímavostí okolo té pramenité vody a těch obřadů okolo se dozvíme z toho folkloru a z toho, co nazbírali naši etnografové spoustu. Tak je třeba známý obřad vylévání studánek, jestli jste o něm někdy slyšeli. Tenhle ten obřad se vlastně dělal v čase, kdy bylo velké sucho a je popisován tak, že ženy se sešly před úsvitem a kráčely ke studánce a jedna z nich, která musela být panou, tak se vysvlékla celá do naha, vstoupila do té studánky a nějakou nádobou tu vodu vylévala prostě ven, vybrala tu vodu z té studánky. A oni u toho říkali různá zaříkadla a modlitby a mělo to mít vlastně ten účel, že po tomto obřadu přišel déšť. A skutečně jsem se dočetl u nějakého etnografa, už vám žel bohům neřeknu, v jaké to bylo knize, který mluvil s ženou, která tyto obřady ještě prováděla a která tvrdila, že to vždycky zabralo prostě. Že ten obřad nebyl jenom součástí nějakého jakoby folkloru, ale v podstatě neúčinný, ale že to byl obřad, který se vykonával právě proto, že byly ty zkušenosti s tím, že po jeho úspěšném vykonání začalo pršet.
No a dalo by se mluvit samozřejmě o dalších a dalších věcech, které jsou s těma vodníma pramenama spojený. Třeba takovej ten náš zvyk, když jsme někde na výletě, že házíme do pramenů a kašen drobné mince, tak je vlastně taky takovým přežitkem z těch pohanských časů, kdy se do těch vodních pramenů vkládaly různé oběti té vodní víle, té strážkyni toho pramene. Známe z archeologie, máme doklady prostě u některých pramenů, třeba i řek, kde skutečně se tyto obětiny v těch pramenech našly. Takže zase není to žádný výmysl, nějaká novodobá vymyšlená věc, ale je to něco, co se skutečně praktikovalo a dělalo. No a s tím úplňkem to máme vlastně podobný. Vodné paměti lidé věřili, že měsíc v sobě skrývá tajemnou moc a různé fáze luny byly vždycky spojované prostě zase s určitýma obřadama, s určitýma zaříkadlama, které se prováděly, aby se člověk třeba uzdravil a tak. A samozřejmě byly dvě měsíční fáze, které hrály největší roli v tom starém kultu, a to byla fáze novu, když se objevil nový měsíc na obloze, tak právě z tohoto času se nám dochovalo třeba v tom českém, moravském a slovenském folkloru spousta těch zaříkadel, kdy se měsíc prosí, aby, já nevím, se uzdravily nohy a další jako věci. A říká se, vítám tě, měsíčku, nový králi. A je tam taková prosba, aby až dojde do toho úplňku, tak aby došlo k tomu uzdravení. Takže dneska máme úplněk, dneska je ta magická úplňková noc a já chci právě nabrat tu vodu z toho posvátného pramene Dobrá voda v tuto magickou moc a touto vodou zítra pokřtíme tu knihu. Já si pokládám za velkou čest, že pan Otomar Dvořák stál o to, abych i já byl jedním z kmotrů té knihy a že jsem dostal i na starost právě tu křestní vodu sehnat. Pan Dvořák se smál tomu, že mu bude křtít knihu Pohan, protože to je vlastně takový trošku protimluv. Ten křest míváme spojený právě s tím křesťanstvím, že jo. Ale jak říkám, ono to polévání, pití té svaté vody, ať už tomu budeme říkat křest nebo jakkoliv jinak, je vlastně záležitost pohanská, nikoli tedy křesťanská, jak by se mohlo zdát. Takže teď zrovna jdeme kolem Klokockého kláštera a ještě kousek cesty, slunce už je nízko nad obzorem a budeme u té studánky Dobrá voda. No a já jsem se ptal kamaráda skrz facebookovou zprávu, jestli v té studánce vůbec teče voda, protože ten pramen už dneska není moc silný. A on ten kamarád má pozemek tady kousek vlastně od té studánky. Tak jsem se ho ptal, jestli tam ta voda teče, jestli vůbec tam má mít. A musel jsem se usmát, protože mi poslal video odpověď na e-mail, kde se svojí manželkou
se natočili, jak jdou na kontrolu k tomu prameni a říkají mi, ahoj Miky, voda ve studánce neteče, ale aspoň čůrá. Tak doufám, že bude aspoň čůrat nebo kapat, abych naplnil tu lahvičku pro ten zítřejší obřad. Tak už jsme skoro na konci cesty. Tamhle na konci té cestičky už je vidět ta kaple postavená přímo nad pramenem. Tak se na ní půjdeme podívat. Tak to je ona, studánka Dobrá voda. A to, na co se teď díváme, tak to je právě vyobrazení té Panny Marie Klokocký. Ona má na hlavě posazenou korunu na tom obraze, o které se v té legendě nic neříká, ale můžete si všimnout toho, jak ty dlouhé vlasy jí splývají po ramenech opravdu, no možná až pod kolena. Tak tohle je ochránkyně zdejšího pramene. No a kamarád s manželkou měl pravdu. Ten pramen, nedá se říct, že by přímo tekl, ale rozhodně aspoň čůrá. No a než naberete vodu z posvátného pramene, tak je slušnost té strážkyni toho pramene také poděkovat. Tak já jsem vzal takový svazeček různých bylin, který bych chtěl tady na poděkování zapálit pro ochránkyni tohoto pramene. No a protože ta voda teče opravdu pomalu, tak než naplním lahev, tak zřejmě dojde k tomu, že zapadne to slunce, což je vlastně dobře, protože ty mezistupy, kdy začíná svítat nebo kdy naopak slunce zapadá, byly vždycky v té lidové magii pokládány za ty nejmocnější okamžiky.
bývá míst, kam chodívala pro vodu má starodávná milá, starodávná milá. Kde laně tišili žízeň, kde žila rosnička a poutníci skláněli se nad hladinou, aby se napili z laní. Ubývá míst, kam chodívala pro vodu. Tak úkol splněn. Ta lahev se naplnila poměrně rychle, to jsem ani nečekal, ale já jsem tam vlastně pořád setrvával na tom místě, protože jsem nechtěl odejít dřív, než dohoří ten svazek těch bylin. A jak jsem tam tak stál nad tím pramenem a poslouchal kapání toho pramínku, postupně přicházel ten soumrak do toho lesa, chvílema foukal vítr, šustilo listí a já jsem se koukal do žhavých uhlíků toho zapáleného svazečku, tak to bylo takový zvláštní, že chvílema jsem měl takový až jako divný pocit, jako kdyby se kolem mě něco nebo někdo pohybovalo. No, zvláštní chvíle čerpání posvátné vody za přicházejícího soumraku, za úplňkového večera. Takže to je asi všechno, mějte se krásně a u nějakého videa ahoj. Tak to je ten úplněk. Neuvěřitelná oranžová barva. Takhle se ten úplněk teďkon dere a vychází nad městem Tábor. Neskutečný. Tak za tohohle krásného oranžového úplňku jsem nabíral tu posvátnou vodu u pramene Dobrá voda. Prostě nádhera.